Už jste zažili opravdovou lehkost a ladnost při používání posuvných dveří? Nové posuvné dveře Dynamic vám díky inovativní technice umožní komfortní a intuitivní ovládání. Dveře otevřete jednoduše, pouze po otočením kliky a tahem do strany. Pojezdové vozíky s většími průměry koleček zajišťují extrémně lehký, klidný a tichý pohyb i velkého křídla. Otevření i zavření křídla je vždy tiché a příjemné díky optimalizované náběhové křivce křídla a speciálním tlumičům a brzdám umístěným na rámu a ve vodící liště. A to nejlepší nakonec. Optimálně vyladěný pohyb kování vám umožní pohodlné uzavření křídla i zvenčí, takže chráníte svůj domov proti nezvanému hmyzu a průvanu. Pro uzavření stačí křídlo lehce postrčit a to následně samo zajede do rámu. Nedojde však k jeho uzamčení, takže při návratu zpět pouze lehce zatlačíte do křídla a odsunete jej do strany. Průchod z místnosti na terasu nebo na zahradu nebyl nikdy komfortnější a pohodlnější. Okna Vekra. Jistota správné volby.